Jste si někde říkali, která trasa je nejlepší cesta pod Country Railway? Já jsem pan Vimatka a dneska se na to podíváme. Na začátek si řekneme, jak to budu hodnotit. Za prvé výdělek XP a bodů. Za druhé cena vlaků a té trasy. A za třetí zpoždění. Od každého dopravce vezmu 3 nejlepší trasy a ty si potom zhodnotíme. Když už máme tohle všechno, tak se na to rovnou pustíme. Trasa R029 má výdělek přesně 5 bodů za minutu. Což vlastně není vůbec zlý, bude to jeden z nejlepších, co tu dneska máme. Cena je celkem 300 bodů, což je taky hodně dobrý. A potom tu máme zpoždění, slabou stránku téhle cesty. Zpoždění může být fakt, že je dlouhý, protože to projíždí přes Stepod Victoria Triangle. Trasa R034 je hodně podobná, jenom končí trochu jiným směrem. Takže si dám podobné hodnocení. Trasa R020 sice nevydělává tolik bodů, ale zpoždění je tam vždycky úplně minimální. Tak tohle bude všechno pro Connect a my se jdeme vrhnout na Waterlink. Trasa R013 je nejlepší na grindění bodů ve hře. Zpoždění tam bývá minimální, ale cena je trochu odpudivá. Trasa R015 vydělává 5 bodů za minutu, což je velmi dobrý, ale bohužel tam můžou jezdit jenom nějaké vlaky. Trasa R010 je trasa, kterou dostanete zadarmo, když si koupíte jakýkoliv Waterline vlak. To bychom měli Waterlink splněný a jdem na Airlink. R060 nedává ani tolik bodů, ale potřebujete na něj nejdražší vlak ve hře, takzvaný Airport Shuttle. R058 nevydělává sice nejvíc, cena taky úplně není nejslibnější, ale zpoždění bývá celkem malý. R059 je hodně podobný R058, jenom to zajíždí trochu dál. Airlink máme hotov a jdem na poslední, což je Express. Trasa R077 je sice drahá, ale velmi rychlá, bez zpoždění cesta. Nemá takový výdělek, ale jde to. Trasa R080 je velmi dlouhá trasa, jinak se podobá R079. Trasa R075 je hodně podobná trase R079, jenom přeskakuje jisté stanice. To bude pro tohle video všechno a uvidíme se zase příště.